Dámy a pánové, přichází autor mnoha hitů, autor mnoha úspěšných muzikálů a autor Ester Ledecké, pan Janek Ledecký. Jdeš na zár! Na zár! Já jdu ze sklepa, víš? Tam. Jo. Znám to asi, víš? Tatínek, Ester, to je asi jasný. Janek, ano. Budeme si samozřejmě povídat o Ester, ale i prostřednictvím přes Janka. Janku, ty jezdíš s ní na závody? Je to tak, že když je to letecky, tak to jsem já. Že to seš ty. My máma se bojí lítat letadlem, jo? Letěli jsme jednou, letěli jako dohromady na mistrovství světa do Španělska a letěli jsme letadlem tady na našim jako aerolinkama a... Já měl se řekne našim, jako... Ty vole. Našima aerolinkama teda a byla jsem asi 20 v tom letadle. A vím, že vždycky, když jsme se, jako kdokoliv se zved, jako jenom, že jsme se přesedali a tak prostě Zuzka jako říkala, stop, seď, zůstaň sedět, protože měla pocit, že prostě to letadlo, který je asi pro 200 lidí, jako, takže když tam jako přejdeš, takže to rozhodíš, tu rovnováhu a tak. A naspátek jsme prostě jeli už autem. Máte spolu třeba někdy nějaký takový, jako jakoby, že třeba ona ti řekne, ale to ty nemůžeš to takhle dělat. Ne, jo. Ester, v momentě, kdy začne závod, tak je to úplně jiný člověk než do té doby, takže a já ze začátku jsem byl trošku nervózní z toho, protože to bylo právě takový už jet a teď stojí třeba, ví, že před ní ještě statují prostě jako dvě další holky a to už vím, že tam nesmím být, jako to už se rozlíží a kdyby mě tam viděla, tak jako bude nervózní, takže právě v Kanadě na mistrovství světa jsem takhle jel a strašně jsem odjížděl od toho startu a začali strašně křičet, jako všichni. A tak jsem zastavil, ale docela už asi 50 metrů pod tím krpálem, co se z něj startuje. A právě na mě křičeli, že jsem Ester odvez chrániče na holeně. A teď ten nervák, jako že prostě mistrovství světa, Ester bylo prostě 15 let, 15 let poprvé, jako že dospěli k tomu mistrovství a já jsem se tam zul, že a teď všichni tam byli seřazený, tak zastavili start a koukali na mě, jako jak rychle vyběhnu, přeskáčí ten startovací kopeček, jo, který je opravdu jako ten je ostrý. No. Takže jsem tam doběh a tam jsem prostě padnul, jsem to odevzdal. Ester to zapínali, já jsem ležel a lapal jsem po dechu a to bylo bude fajn. Jako představa toho, že pomáháš tomu dítěti, že ho nějak formuješ, že něco a pak to posereš tím, že nedáš ty. Ale to bylo moje chyba, to si musím hlídat já. A pak se mi to stalo ještě jednou na jednom závodě, viď? No. Mm. To se mi stává často. My jsme přemýšleli, jak ještě využít jako to jméno jako lidských obou, jako vás dvou, že třeba by mohl být muzikál, myslím, že děláš muzikál, takže by mohl být muzikál jako o snowboardist, tak jako třeba jsme si udělali o snowboardingu muzikál, že bychom mohli udělat věčně na prkně, nebo s nohama u sebe, že by se to jmenovalo. Třeba se tam může něco i stát, že mi někdo ukradne lyže, no tak vám opučí prkno a začnou obézdi na prkně třeba. Jo? Takový jakoby příběh jako srdcerivnej, takový jako nějaký, no já jsem si myslel, jako že na pomádu, já ty muzika jako na takový... Proč koukáš na mě? Abyste tu melodii jako napamatoval, že já nech ji zná, jo, tak jako jsem myslel. Já mám prkno, překrásný prkno mám prkno, já mám prkno, na bruž hrany, ať oblouk vyřezám. Mám prkno, já mám prkno, prkno tvý, hej, je barevný, hej, je to prkno. Takže také jsem si myslel, jako, že by to mohlo začínat jako tento. Já jsem
jsem do teďka vůbec netušil, jak je prkno zpěvný. No prkno je zpěvný, no. No, jasně. Slovo prkno, kdo by to... A teď mám jakoby... Ema má mísu, já mám své liže. Mám liže, já mám liže. Já mám liže a nejsou spryže. Nejsou spryže, nejsou spryže. Jsou dřevěný, hej, hej, jsou lukový, hej, hej. Jsou to liže, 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 liže. Říkáš tam jako na debila, nebo jako na autora pomáhy? Já jsem ještě neviděl nikoho jako online psát, jako. V přímém přenosu, to je... To není, Janku, problém. Mě dělá spíš problém se něco připravit. No, ale teda, když už jako mluvíme o tom připravení, tak musím teda přiznat, že jako kluci se snažili si připravit jako... Ale potom to naprosto zamítli. Já bych je přesto zkusil donutit k tomu, aby ukázali, co si dokázali připravit, protože nás napadlo, že bychom jako mohli udělat i seriál jako muzikálovej a že by to bylo o doktorech, jo? Tak si kluci připravovali jako píseň, se kterou pak řekli, že nikdy veřejně nevystoupí, jak je přesto. Donutil to udělat, protože ten text tam zůstal. Hele, zkuste to, prosím. Ukažte Jankovi, co jste vymysleli, kluci. Beran. Řežu slezinu, řežu mu slezinu, řežu slezinu, řežu mít sanitní vůz. Řežu slezinu, já se jdu s kaupem. Tou sadou teď ti vyřežu orgánů půl. A pak si dáme dobrý kafe. Primář, ať klidně blafe, mám tvou slezinu. Řežu slezinu, řežu slezinu, řežu slezinu.